letové letové ukázky 12. ročníku RHR Show v Roudnici. Přistávací konfigurace, podvozek vysunut. Podívejte se na křídlo, zase jsou vysunuté i klapky. Tohle je česká klasika L159 Alka. Sportovci získali na 150 medailí na Slovani. Přesto dneska bude skákat. Skákal už včera, přežil to. Já doufám, že tady není nikdo ze zdravotní pojišťovny. Ale uvidíte, že se dá skákat téměř v jakékoliv konstelaci tělesné. A jak to říká? Na tématickou hudbu. Jakovle se moc nališili od sebe. Ale jednou říká, že Messerschmitt závodčin byli takový neposlední přistáv. Messerschmitt měl ústí rozchodný podvozek, měl tendenci se překlápět, závodčin zase odstartoval. A na jakou třeba... Jak by říká Jedna Kovařík i MIG 15 tady se dali. Já využiju toho momentu, co projede Andulát a bude stoupat, aby se nám sestavili paragáni. Berle jsou tady, kluci. Mám tady prvního ze svých hostů, pojďte do předu, pane kapitáne. Já myslím, že nejenom pro Memorial Herstou, ale že bude něco zase pro plnění úkolů armády České republiky. Ono to s tou druhou knihou, jak se ukázalo, tak jak to v politice nebývá, nebude tak hlavé. Takže by měli zůstat. Řekněte nám něco o tom stroji, jak se s tím letá, kolik váží, tak to...
aby jsme to všechno odlétali. Diváci, to si nebezte u Rakosku, budete to odlétat. Takže to byla příprava a nasývání motoru toho něco úžasného, že se všichni můžou dělat. To je dlouho, ale pak ještě dostěžené. Ale bylo to úžasný zážitek, protože jsem to budu diváci, protože to maraton je obrovský, teď je jistý, jestli se nepletu, musím trošku ustoupit. Jak vůbec je taková příprava na let, ta příprava běžný let? Právě otázka, tak třeba až dneska poletíte, nebo to všechno budete muset udělat. Dva sedící v bublinách, prostě když budu být na třetí muště za zády pilota, jak ta posádka to operuje, jak spolupracuje, to máme na starost. A tankoval, tak všechny televizní štáby. Já samozřejmě neznám, kdyby tam byl Ray, tak řekne, jo, to jsou tyhle, ty jsou ničemný, ty jsou lepší a tak dále. Ale všechny televizní štáby přiběhly k té andule a ta andula to byla perla. Její rychlost je přesně prakticky v takové její spotřebě 150-170 litrů na hodinu. Takže je to mašina, která má ty svoje roky dávno za sebou. Transportní, záchrana, zemědělská, tak byla původně. Byla teďka, už tady máme bikry, takže já zase dám slovo. Hej, ty si proti. Ne, já jsem to nechtěl přerušovat, protože povídání o Andule, já tě rád poslouchám, to ty máš bohaté zkušenosti a zážitky, takže si vyskytli něco nového. Jenom jsem chtěl upozornit na naše německé přátelé, to jsou ty tři bichry, starý dvouplošní předválečný cvičné letadlo. Já vždycky na nich oceňuju, oni jsou tu často v Roudnici a za poslední léta jsme tady nechali jediný ročník. Já na nich oceňuju za prvé, jak jim to krásně vypadá, jak dobře to letadlo vypadá a s dnešními mraky, s dnešní oblačností, zvláště vynikne to jejich zbarvení. Je to takové klidnější létání samozřejmě ve srovnání, vytěžší ve srovnání s 24 nebo s Rippeny nebo s další ukázky, které to zkuste. Ale je to elegantní stroj a svým způsobem pořád je romantický. To letání v otevřené kabině je zase něco jiného než uzavřené, když se vás pouká vítr a cítíte poryvy, tak to je to úplně jiné. Já k tomu vykru, jo. Tady často se přijedně já a několik mých kolegů jsme napadáni, že už dávno přesně. Thank you.
přátelé, nedobře připojíždění, to prosádce zamáváte, můžete křičet, hejkat a tak dále. Je to takové příjemné a ta ukázka určitě. Máváte, všichni mu máváte a bouřlivě a těpíte nahoru. Tento letoun to je opravdu legenda. On má Rej, má připravený hovor. Mám připravený rozhovor, když jste tady viděli, že jsem vojenský vrtulník, budu jet, on někdy tam něco a vidím toho, že pan Gáňo se stane na tom. Teď jsem do předu oba dva, a dva diváci vidí, jak to vezme barva a nespadně ho. My jsme tady mezi tím měli krásnou ukázku vojenského vrtulníku 171. To jsou ty vrtulníky, které posílá česká armáda. Kapitán Douda jsou také upraveny, kteří vlastně do neznáma, bez rozloučení, mnozí tu cestu zaplatili životem, ale někteří se vrátili. To, co s nima udělal režim po 48. roce, František Fajtl, zavřený na Mírově, pak se s ní stal skladový dělník. Prakticky ti lidé, František Fábera, nositel 9 válečných křížů, nositel nejvyšších francouzských vyznamenání, rytíř čestné legie. Co s nima udělal ten režim a Aeroklub Roudnice a to mám, chlubím se, my máme tu čest, kteří jsme prvně seznámili tady na českém, ještě československém nebi v roce 91, že měli možnost ty mašiny tady vidět, poslouchat, prohlédnout se a hovořit. Tady o sobě napsali to angličtině, psáno rukou, hezky je. Je mu 55 let, je to amatérský pilot. Když jsme vzali Mustanga, pan si samozřejmě také na té galerii nejslavnější. Oto tady máme. To je zpětář charakteristický. Ali Pseudon, Osmala. A je to prostě, je to legenda a to slavné éro. To bude hloubkový. Nastaví se. Výkrut a já vidím tmavomodrý svět. Takže byla taková. František Fábera, generál, nositel tady 9 válečných křížů, v Litoměřicích máte po něm pojmenovaný most, abyste věděli, že to je on. Malý, podsaditý chlápek a strašně veselý. Doktoři mu zakazovali a přesto tu slivovici měl tady vždycky nejradši. A jejich debaty. František Fajtl byl takový distingovaný, takový vážný pán, s tou bratkou bílou.
velice rozvážně hovořil a František Tábera to byl prostě rukovitý chlap. Tomu to prostě ta krev, to byla horká krev a když spolu diskutovali. Zkuste zamávat, teďko vás dobře vidí, zkuste zamávat. Spolu diskutovali a když diskutovali o tom, nechceme obdivovat něco, co si to třeba nezaslouží, pardon. Máváme a teď v tomhletom náklonu nevím. Piloti seděli s těmi mašinami, poslali sem Britové dvě. Dva ty kusy toho hrýru. Kdyby náhodou jeden měl technickou závadku, tak aby mohl tady se předvádět ten druhý a piloti byli tady a byli tady tak veselí, že jsme je pak museli i hledat. A takže tady v Roudnici se jim prostě líbí a to prostředí, oni říkají, že všude ve světě těm vojenským pilotům se neplatí samozřejmě. Krásné a čisté přistání se mnou.